OK, let's go, vítám vás u dnešního let's playe, znova na hru The Stalin Subway. Zase začínáme tam, kde jsme minule skončili, kdo viděl minulý díl, tak ví, kde jsme skončili. Skončili jsme přesně tady na té hromadě, na stavbě Moskevské státní univerzity. Tak tady se prej do lopat nestřílí. No, nebudeme dělat voloviny a... postoupíme trochu. Pozbírám si tady věci od těch socek. A v minulém díle jsem se tu snažil zastřelit jednoho. U těch vrát, jak tam nemohl přijít, odkaď lítají ty kulky, tak radši zdrhnul. Já do prasa. Já jsem spadnul. To je strašná radost, tak to znova budu muset obíhat, to bude sraní, já... Tak... Tak už tam vyskoč! Tak... nevím kam jít, jo, vím kam jít, ale jde to pomalu, ne. Jo. Tady jsme totiž jednoho zapomněli. Jo, přesně tady toho. On tady zdrhnul od těchto těch vrát. A má to. Tak. No. Tady takhle stál, ještě s tímhletím, a já jsem je kosil tamhle odsač. Pačkárny jsou v pohodě, na těch už nikdo není. To už jsem odsnajpil. Tak už by to mělo být konečně všechno. A posuneme se do další epizody, teda... pardon, do další kapitoly tady té hry. Takže, na špačkárnách nikdo není. Takže, výměna kapitoly. My musíme jít, jak vidět, jak Gleb Suvorov jde vycházkovou chůzí, tak dáme hned na Stalina. Lekce ruského jazyka. Jestli to tam je slyšet ovšem. Tak, mám jednu FPS, kdo si dá, ne. Počkáme, až to naběhne, čekám, čekám. Venku se nám dělá na bouřku. Už by to mohlo naběhnout, ne? Tak tady sedím, kejvu se ze strany a strom. Konečně ty vole. Jestli to bude nabíhat tak pomalu, jako mi to teďko nabíhalo. S nulou FPS, tak... jo, dobrý, dobrý, dobrý. Funguje. Jo, dobrý. Tak. Myslel jsem teda, že to bude horší. Automatické uložení. Já si to teda uložím i doopravdy. Hned tady potom. A je. Tak, si to uložím. Uložit hru. Slot 2. Uložit. Tam mám ještě na hry, jako tam mám ještě sloty z minulý hry, tak zpět do hry. Tak a přehodím si na něco smysluplného. Třeba, jo, nejlepší z toho vyjde Špagin 41. Ty drž hubu, ten po mně chtěl střílet, já ho viděl, on je zlej, není, je, ale dejme tomu, že je zlejší než já. Zase blbne elektrika, určitě to dělají ta nová relé, a ví, tak se pořád někde zasekává. Za to nám Cherpanov vyhrožoval důtkou, na tomu sedu, jestli se mu něco nelíbí, má si to udělat sám.
Jak říkáš, taky bych ho rád někdy viděl pořádně makat. Vypadá to, že soudruha Herpanova tu mají asi strašně rádi. Tak, tady máme stečkina, já si doplním náboje. Tak. Ve Špaginovi máme 1,30 nábojů. Tak to vypadá docela dobře. Tak a půjdeme prozkoumat, včera zabili naši sousedku. Fakt jo? Jo, přímo za bílýho dne, když byli všichni v práci probodlí kuchyňským nožem. Sakra, to musel udělat lidi z Moksagu. To byli určitě oni, prý tekl radiátor, tak zavolala opraváře. A co na to milice? Stále pátrá, už vyslýchali všechny nájemníky, včetně mě, ale já jsem nic neslyšel. Haha, to určitě. Věřím, že ji určitě zabil on, takže zapamatovat si tenhle ten bod, tady to budeme potřebovat, za chviličku uvidíte proč. A já mám 14 FP. Já jsem si to teďkon chvilku stopnul, aby se mě to tolik nesekalo. Ty drž hubu, takže jsem se na nic neptal. Tak, to tu procupitáme. Ty drž taky hubu. Tyto karevy, to je svinstvo, to... Ubírá tolik HPček zase. Tak, granát F1, zásobník do Špagina, nádhera. Tak, ty další dvě. Ťap, ťap, tyjo, těch zásobníků je. Tři granáty, nádhera. Tak se podíváme, kolik máme granátů. Máme 6 granátů, nádhera. Tak jo, půjdeme tudy, pokud si tu hru dobře pamatuju, což si asi pamatuju, já si pamatuju lecos, takže, a zdá se, že elektřina je vypnutá, musím najít ovládací panel, aka to, co jsme si to tam měli zapamatovat, headshot. Tak, proběhneme tyhle ty sklepy, vydáme se do vyššího patra trošku. Jo. Hajzle, jak ses tu objevil? Něco na mě pálilo ze zadu, já už tuším, kde je. To je ty, tady to je on. Držobu. Pečát. To byla skoro poprava, ty. Takže já odbuguju tohleto. Je, my jsme spustili výstražný signál, to je ještě lepší. Kvalita, to mi řekl od firmy Henkel. Vypadá to, že nikde nikdo. Tak. Přivoláme výtah. Je, ty, co to tam je? Je, to vypadá jako... Aikovy videa. Jak líbat. Stokrát jinak. Ve výtahu zasažen Špaginem. Tak někdo je zasažen láskou, někdo je zasažen Špaginem. Ty jo. Podívejte se na sebe, soudruhu. Tady váš kolega má nažehlený límec, ale vy máte kolem krku jen spilý kus posraného hadru. Dneska vás chci vidět v ukázkovém nažehleném a naškrobeném límci. Provedu, soudruhu, kapitáne. A vy, putníkové, si zasloužíte pochvalu. Od čeho máte tak zasrané boty? Soudruhu, kapitáne, nacházíme se na stavbě. Všude je tu bláto. To mě nezajímá, boty musí být za všech čisté za všech okolností, rozumíte? Rozumím, soudruhu, kapitáne. Soudruhu, soudruhu, jeden soudruh, druhý soudruh, třetí soudruh. Začíná si taky připadat jak soudruh. Bohužel, radši ne. Ale kdo chtěl být vojákem, kdy ještě líp vojákem z povolání, tak myslím, že tohle tomu docela plní. Docela ničí sny, protože takováhle buzerace tam opravdu je. Teďka by mohl vyprávět, Potr totiž dělal u... Ale ne, to je ošklivý řekl Fotr, sorry teďko, on totiž dělal u
těch u, nechci říct u ženistů, ale u železničního vojska. Takže tam byl jeden, který prej uměl docela prcat lidi, no, tak, když to řeknu takhle, ale, no, to prcat jste neslyšeli, ale můžu se obhájit tím, že je to citát z jedné knížky, ale to je jedno. Teďkon, what? No, dejme tomu, teďkon projdeme do celkem nižšího patra, sebereme Simonova SKS. A tady určitě neslezu hned dolů, to bych byl úplný vůl, kreten a nebo oboje. Protože když se podíváte, tak tady je to přesně zralý pro granát. A když jich mám 5, tak nevím, proč bych ho nemohl použít. Hop, boom, sláva, hup, blbě hozený granát. A celkem dobře hozený granát. Boom, hezky. Schválně, kolik jsem jich už zabil. To byl blbě hozený granát. Hop. Tak co? Boom. Zranil jsem civilistu. Já nevím, mám tam vlíst, nemám tam vlíst. Já nevím, já tam radši nepolezu, ale jo. Měl bych tam vlíst, když už to tu tak veselé točím. Tak já se vezmu špagina. Jo, dobrý, můžu sem vlíst. Takže, já vám ukážu, co tady bylo. Takže, vzhledem k situaci, tady je jeden mastnej flag, tady je druhý mastnej flag, tady třetí mastnej flag, tady je jeden voják, druhý voják. Myslím, že to už je dohromady 5 lidí. Tady jsem zranil sice civilistu, což není až tak hezký, jak vypadá. Tady se nám jeden hajzl zabugoval v texturách. Já doufám, že to bude otevřít tady, protože tady byly zásobníky. Vylez z toho! Hajzle, nemáš tam co dělat. Náboj do špagina je dost. To amnéža. Hej, cože? What? No, sláva. Já jsem snad úplnej vůl, tady nebyly zásobníky, tady bylo kolo namotanýho drátu. Bože, proč jsi mne opustil? Ne, neopustil, jenom mě opustil rozum, když jsem tady do něj střílel. Takže nám tady jde další kapitola. Nástupní stanice metro 2, konečně se mi podařilo do stanice. Teď musím sednout na vlak, odpočinout si a vstoupit do prostor LAVMZ. S tím odpočinkem to ale nebude jen tak. Což docela věřím, protože tady se zapotím. Měl bych si to docela dobře uložit. Venku už začíná docela hezky hřmít. Jak už se tak koukám, škoda, že to nemůžete vidět. Ale ten, kdo bydlí na Kladně, ten můžu mu v čase s datem 18.6. v čase 17.56 říct naprosto s klidem, že asi tak do hodinky, možná do míň, než hodinky to bude u nich, takže posílám pac a pusu, bude to tam u vás. Nabíhej, nabíhej. Zase si to budu muset uložit, jo, to bude nuda. Jo, do komentářů jste mi nic moc nepsali, lépe řečeno nic, spíš než moc. Takže já to beru s tím, že mě docela mrzí, že se moc nekoukáte na moje videa, vím, že je to z části moje chyba, je tam v těch prvních videích, teda v prvních videích na The Stalin Subway, je blbej zvuk a blbá grafika, myslím, že blbá grafika bude tady taky, což doufám, že nebude, ale když se mě nepodaří udělat lepší, tak hold, nebudu moc jinak. Ale bylo by lepší, kdybyste se víc koukali na moje videa. Moc by mě to potěšilo, když byste nějaký ten like dali, ba i subscribe přihodili. A nedělní mastnotu pivečkem zapili, ale to už kecám blbosti s Šimka a Grossmana. A prostě, aby se zadky hejbaly, jak tak říkám s oblibou. Víte to, já se nemám ani čeho napít. To je radost. No, mám poněkud vyschlo v krku.
Ale nebudu kvůli tomu stopovat. A že by Anonk je online. No konečně, sláva! Čekal jsem na tebe, ty vole, půl... Ne, víc hodin. Víc než půl hodiny, co blbnu. Čekal jsem na Anonga díl už. Budeme spolu kalit na český opařana. Ale to je jedno. Teďkon to dodělám asi do půlky. Tady toho. A jak už skákají dolů. Kde jste? Hajzlové. Jsem Herobrain. Nejsem. Ale to nevá. Škoda, že nejsem Herobrain. Takže já si to uložím. Já jsem si to měl uložený, když jsem byl skrčený. Co? Uložit hru. Dáme si to do třetího slotu. Uložit. Že načíst. Ne, načíst hru ne. Zpátky do hry. To bych byl snad úplnej vůl. Takže opatrně, opatrně. Tady už půjde do tuhýho. A? Jak jsem řekl? Kde seš? Jo, tamhle. Já ti dám bastarde, jo. Vytáhnu rodný list a uvidíme, kdo z nás je větší bastard. Mluvím například o lidech, co se líbali ve výtahu. Nepadejte do kolejiště. Mohou tam bouchat granáty. A! Nelezte zpoza bedny, můžou tam lítat kulky. A já už mám málo zásobníků do špagina. Mám už blbých 26 nábojů. Takže ty půjdeš to karevem, hajzle. No sláva, jsem ho asi trefil do brady. Chudák, ne. A tady by se nám měla odblokovat další zbraň, pokud mě tu nezastřelí. Zásobník do Sten MK2, zásobník do AK-47. Ma? Nestřílej do mě, hajzle. Popovaž se. Headshot. A! Ty drž hubu. A udělej kotrmelec. Jste se to na vojně učili, tak teď se čiňte. Som prokosil. A! Odkaď! What? Ty drž hubu. Tyvo, jestli odjistil granát, tak jsem v prdeli. Dobrý, neodjišťoval nic. Hodnej chlapec. Náboje dost ten MK2. Tak, ruším, co jsem řekl. Asi to ukončím až na konci tady té epizody, na konci tady té kapitoly. Kde to po mně zase střílí? Jo, tady, z obou stran. To není dobrý. A. Ty drž hubu. Sice je krásný, že jste nás osvobodili od nacistů, ale léta totality taky stály za to, pánové. Klídek, klídek. Ale zbraně vám docela ujdou. To karef je docela přesná zbraň. Tak, a já vím, že tady dostanu další zbraň. Rozhodně nic, co bychom v dalších epizodách nevyzkoušeli. Ty drž hubu. A ty hned přijdeš na řadu, hajzle. Počkej. A jseš nějak blízko. Už nebezpečně. Kurva. Pardon. Myslím, že musím ulevit. Jo, ty drž taky hubu, hajzle. Tak.
mám zase 100 HPček, tak je to dobrý, takže munice do RPG 7, munice do špagina, granáty F1, je, munice do PDTS. A pochybuju, že tímhletím budu asi střílet do beden z takovýhle blízkosti. A jo, on to po mně ještě někdo střílí, nějaký šmejt. Počkat, ti dám PDTS, vole. Jo, jo, já to... To vždycky miluju. Ten zvuk, když tu pušku přebiju. Tak, já to zase na chvilku stopnu. OK, pardon za error. Měl jsem nějak asi málo paměti nebo tak něco, tak jsem zmazal záznam posledního let's playe. Tak, zase jsme tam, kde jsme minule skončili. TZN tady, kde dostaneme novou bouchačku. To jest, RPG 2. Právě tuhle tu hračku. Protitankovou pancířovou pěst. Nádhera. To budeme kosit vojáky. Jedna radost. A já nevím, jestli tu dostanu. Asi nedostanu. Útočnou pušku AK-47 Kalašnikov. Skvělou to zbraň. Nedostanu. Takže... Já musím dojít semka. A už se chýlíme ke konci dnešního let's playe, aby bylo líp vidět. Chýlíme se sem, tohle je konec dnešního let's playe. Příště se projedeme na vlaku, přesně v tomhletom vlaku. Musíme někam dojet, už teďko nevím kam, nebude to, jak jsem říkal, s prstem v nose. A těším se na vaše komentáře, abych měl o čem mluvit v let's playích, těším se na vaše lajky. Abych se měl čím utěšovat při spaní a když usínám. Těším se na vaše subscriby, abych věděl, že mě máte rádi. A těším se na příště, takže mějte se warfairově. Ahoj!